Ahoj všichni, tady Kovy. V dnešní Kovy neděli budeme probírat televizi. Ano, taky se divím, že ještě existuje. Ještě před vznikem televize se lidé třeba zprávy dozvídali v kině. Vždycky před filmem běžel takzvaný československý filmový týdeník. A jelikož to bylo v dobách komunismu, mohli jste se tam dozvědět třeba tohle. Pomocí větru z mraky poslali američtí imperialisté mandelínku bramborovou na naši republiku. Otec se synkem něco spozorovali. To je on, americký brouk. Co chtějí američtí imperialisté? Chtějí, aby nejnebezpečnější škůdce brambor zničil naše vyspělé bramborářství. Vypořádali jsme se s Horákovou, Peclem a společníky. Vypořádáme se i s mandelínkou bramborovou, americkým broukem. No, srovnání mandelinky bramborové a Milady Horákové je teda dost brutální. Pokud, nedej bože, nevíte, kdo je to Milada Horáková, klidně pauzněte video a běžte si to vygooglit. S příchodem televize přišly estrády, různé televizní filmy, seriály, pořady, prostě všechno, co dávají v televizi každý rok pořád dokola. Nevím jak vám, ale mně přijde, že v té době úplně ve všem hrál Vladimír Menčík, Jiřina Bohdalová, Josef Kemr, Jiří Sovák nebo Miloš Kopecký, anebo ideálně úplně všichni najednou. A pozor, v té době byl jenom jeden televizní kanál, později dva. Ano, taková doba skutečně existovala. Pojďme společně držet minutu ticha za všechny, kteří v tom museli žít. A ještě ty komunisti navrch. Pak ale přišla revoluce. Na trh totiž přišly komerční televize, Prima a Nova. A právě Nova přinesla doslova revoluci. Hned rok potom, co začala vysílat, jí sledovalo 70% lidí. Úplně šílená situace však nastane, když si uvědomíte, co těch 70% lidí sledovalo za věci. Tak například Doremi. Zpívající Pavel Trávníček je suverénně jednou z věcí, která mě bude děsit do konce života. Baby, just give me a sign and now that you're gone, I wanna be with you. I can't go. Ale určitě mě nebude děsit tak moc jako tohle. Takže v kostele zpívám také. Proboha, co se to děje? Ruce se mu začínají třát. A nic strašnějšího už doufám být nemůže. Tancuj, vole. Jsem jen trošku šoku, spravil by to na prsek nějakého moku. Jako bych nic neřekl. Může. V hrůzostrašnosti ale konkurují pořady jako třeba Kolotoč, S háčkem. Rande, Ahoj, Pavle, já jsem Jana. A jelikož je tu moc Jan, tak mi může říkat Dafne. No, hele. Fajn. Adios, Šárko, já jsem hbitý David. nebo Vabank. 3, 2, 1, akce! Naštěstí, díky bohu, se našlo i pár výjimek. Bohužel mě v tuhle chvíli napadá jenom česká soda. Já vítám pana Karla Gotta, dobrý večer. Karel se na to trošičku oháknul dneska. Tak oháknul jsem se, vzal jsem si krásný šaty, takový světlý, abych vyniknul. No, to jsou hezký světlý šaty, už ani ty fleky nejsou vidět. To je prostě geniální. Navíc skoro každý pořad v té době byl symbolicky zakončen epochálním vystoupením Dana Nekonečného, plného konfet, ohňostrojů, exotiky a očividně také kokainu. Hrozně rád bych vám řekl, že tyhle záběry jsou třeba 20 let staré, ale oni jsou jen 2 měsíce staré. Produkci těch největších hovadin se totiž v posledních letech ujala televize Barrandov. Až donedávna si skoro každý myslel, že nic horšího než Kameňák nebo Babovřesky nebo Poslední výkřik natočit nejde. To jsme se ale všichni mýlili. TV Barrandov nám totiž dokázala, že to jde i hůř. Mnohem hůř. Přinesla seriál Bezdružice, kde je strašné úplně všechno. Kamera, neotřelých pedagogických praktik. Její poslední návrh na dobrovolné fyzické tresty však Bůh ví proč neprošel. scénář, Očistec je předložka pro očištění bod. Očistec souvisí s božím zázrakem. Dobře, nebudu to řešit, vtipy. Tak to ty kukačky musím dávat do opravy. Proč už dávala kukačky do opravy, když jdou? V 10 ráno 3krát zakoukali, 2krát se uprdli a pak se tomu začali smát.
Myslím, že reakce Václava Vydry, který mimochodem v tomto tisíciletí nehrál v jediné věci, která by měla být sebemenší uměleckou hodnotu, hovoří úplně jasně. Tohle vystihuje celý ten seriál úplně úžasně. Od hereckých výkonů, Kde pak ty fajn polky jsou? až po Dádu Patrasovou ve vaně. Maria, takový Tak ta je taky na Oscara. vypadni. Proč tohle nedělala v kouzelné školce? Vypadni. O post nejhoršího televizního kanálu pod sluncem však televize Barrandov vede dost úporný boj a ku podivu ho prohrává. Dovolte mi, abych vám slavnostně představil televizi Regina! Nejhorší televizní kanál pod sluncem. Najdete tam úplně všechno. Pořady o vaření. Přivoň, zkusu hodnou, jaká je? To je ostrošina, jahoda. Je to červený, už nemáš to takový výběr. Malina? To bys měla pecičky. Tak jsem to vzdala. No, má to pecky, špačci na to lítají. Češně. Višně. Podivné rozhovory. Občas hraju na nějakých diskotékách. Ty? Jako DJ? Ale kuš. Ano. No a jak to máš s tancováním? Módní salon. Já si myslím, že naše modelka dnešní Markétka, která s námi jde na večírek, tak se oblékla velice dobře. No. A to je dobrý. prostě, když potká tvrdák. No, To nepadne, vole. Pořady pro děti. A jak dopadla myška Bobinka? Asi zahynula. Ale i pořady s dětmi. Dále tam najdete i kvalitní hudbu. Dnes sice máme desítky kanálů, ale najdeme na nich i takovéhle šity. A když už mluvím o šitech, nemůžu se nezmínit o fenoménu poslední doby. Nekonečných seriálech. Tak třeba Ulice má za sebou 2971 dílů. Pane bože, představte si, že byste všechny ty díly viděli. Jeden díl má hodinu, což znamená 2971 hodin. To znamená asi 124 dní. Za tu dobu, a kdyby to šlo, byste úplně v pohodě stihli dojet ze Země až na Měsíc. A pak tu samozřejmě máme i ty normální seriály, které mají nějaký konec. V tomto odvětví exceluje hlavně Česká televize, která se doslova vyžívá ve vraždách. Labyrint, Případy prvního oddělení, Kriminálka, Staré město nebo totální bizáry, jako třeba Případ pro exorcistu. Co je tak nemožného na tom, že by měl farář něco s prostitutkou? Vy mě chcete nasrat, Pavle. Nebo Vraždy v kruhu. Kozorozy bývají vynikající doktoři, pečliví, přesný. Možná má ten tvůj chirurg porušený Saturn. To je v pohodě, toho si vůbec nevšímejte, já mám jen porušený Saturn. Já jen prostě nechápu, proč Ivan Trojan jednoduše nezavolal do TV Regina, tam by mu poradili. Nechte si to propláchnout, jo, to vám jenom pomůže. A já se teď podívám na tu prostatu. Každý den v České televizi prostě umře hromada lidí a ještě větší hromada lidí to potom zdlouhavě vyšetřuje. Už jste někdy měl zácpu? Ano, bohužel tím trpím. No tak já myslím, že to fakt stačilo. Ukažte nám, jak sedíte na záchodě. Už dost! Jakube, pojďte nám ukázat, kdybyste šel do přírody, ukažte. Jak byste se No. Tak a dost, ne, já to prostě nevydržím. A teď nejenom jako, prosím vás, jenom... Televizi vyhazuju oknem, už nikdy ji nezapnu. Právě při první velké akci v Křoví, tehdy jsem se prohlásil za krále Šumavy. Už dost! Tohle video mě fakt stálo spoustu síly, takže jestli se vám líbilo, budu moc rád za...